Je pátek 11. října a já vás vítám u našich zpráv. Handrkování kolem zvyšování platů politiků pokračuje. Potom, co ministr práce Marian Jurečka přišel s návrhem zvýšení platů o téměř 14%, rozpoutal bouřlivé diskuze a na návrh se snesla vlna kritiky, a to jak od odborníků, tak i široké veřejnosti. Ministr práce argumentuje tím, že by mzdy politiků měly růst stejně jako platy soudců, kteří si zvýšení platů vydupali u ústavního soudu. Experti to ale rozporují. Kvůli tomu teď vláda otáčí. Třeba ministr dopravy Martin Kupka řekl, že s návrhem nesouhlasí a že se pokusí na příštím jednání najít schůdný kompromis. I kdyby nakonec vyhrála opozice, která chce platy politiků naopak zmrazit, ani tak by si nemuseli stěžovat. Například premiér Petr Fiala je ve vztahu k průměrné mzdě v zemi třetím nejlépe vydělávajícím předsedou vlády v Evropské unii. Před ním se umístili pouze maďarský premiér Viktor Orbán a slovenský Robert Fico. A teď se podíváme, jak to včera večer vypadalo u plzeňského okresního soudu, kam eskorta převezla šéfa sekty Ohnivý drak. Obviněného vůdce sekty Ohnivý drak přivezla policejní eskorta sem k okresnímu soudu Plzeň Sever po 6:30 večer. Zhruba 40 minut před příjezdem policejní eskorty už ale byla budova soudu v obklíčení policistů. 46-letého Lukáše Eš policie zatkla pro podezření z několika trestných činů, mimo jiné i kvůli šíření výhružných a nenávistných příspěvků na internetu. V jednom ze svých videí dokonce vyhrožoval hromadnou sebevraždou členů sekty, soudkyně ale muže nakonec propustila. Mám zakázáno být v jakýchkoliv médiích veřejných z vlastní vůle jako tvořit cokoliv. To je to, co bylo usnesením rozhodnuto. Nejsem tedy zločinec, který by měl být zavřený. O centru Ohnivý drak v Plasích se policie začala zajímat na začátku září v souvislosti s domácím porodem, po kterém museli být matka i novorozená holčička převezeny do nemocnice. Žena nepřežila, o dítě se teď starají pěstouni. Pokud máte v plánu podávat na pražských státních zastupitelstvích nějaké dokumenty, budete si muset počkat. V pátek, pondělí a úterý totiž podatelny zůstanou zavřené. A to proto, že většina administrativních pracovníků jde do stávky kvůli nízkým platům. Zapojuje se až 94% zaměstnanců a někde dokonce i všichni. Omezeno bude nejen podávání dokumentů, ale i odesílání pošty. Pokud potřebujete podat trestní oznámení, budete muset zamířit na policejní služebny. Elektronická podání i listovní zásilky budou však nadále přijímány. V nezbytných případech je možné doručit podání i osobně, a to zejména pokud jde o urgentní záležitosti od soudů nebo policie. Důvodem protestu je neudržitelná platová situace, na kterou upozornili už na jaře. Z ministerstva spravedlnosti však dosud nepřišla žádná odpověď. Pražské státní zastupitelství v Praze 6 stávku podporuje. Kvůli finančním dopadům se k ní ale nepřipojí. Ministerstvo vnitra v čele s Vítem Rakušanem dál čelí kritice kvůli zákonu, který určuje pravidla pro používání umělé inteligence k rozpoznávání obličejů. Rezort už ho musel kompletně přepracovat. Podle kritiků není v mnoha bodech v souladu s evropským nařízením. Například podle české verze by se po rozhodnutí soudu mohl kamerový záznam s umělou inteligencí používat neomezeně. Evropské nařízení ale žádá o soudní příkaz každého použití systému s AI. Sporný je i čas, jak dlouho bude takový záznam uchován. Návrh na zavedení povinného zálohování plastových lahví a plechovek, který má dramaticky změnit současný přístup k recyklaci v Česku, je podle odborníků extrémně drahý. Systém by měl začít fungovat v roce 2026. Pokrýval by 11 000 sběrných míst, včetně čerpacích stanic a online prodejců. Ministerstvo si myslí, že systém zlepší kvalitu recyklace a sníží plýtvání, ale oponenti tvrdí, že návrh je drahý a zkomplikuje život lidem i podnikatelům. Obchodníci mají strach z vyšších nákladů a obav z komplikací pro zákazníky. Kritici, včetně Asociace českého tradičního obchodu, považují návrh za absurdní nesmysl, který nutí lidi nosit zpět lahve a plechovky do obchodů jen kvůli jedné nevybrané lahvi z 10. Kromě toho vznikly rozpory mezi vládními rezorty, přičemž někteří členové vlády varují, že systém bude finančním a provozním břemenem. Iniciativa pro zálohování naopak tvrdí, že je to krok nezbytný pro environmentalisty po celém světě. Švýcaři řešili, zda čas strávený v pracovní době na záchodě je nutné napracovat. Celá záležitost skončila u soudu, poté co hodinářská společnost Singer požadovala po svých zaměstnancích, aby si napracovali čas na toaletě, pokud to nestihli v povolené přestávce. A soud
jim dal za pravdu. Zároveň ale označil za diskriminaci to, že započítává čas i ženám, které mají potřeby kolem měsíční periody. Nicméně je jisté, že švýcarští hodináři berou každou pracovní minutu vážně, protože po rozsudku se k praxi napracovat pobyt na toaletě přidali i další takové firmy. Německá ekonomika má letos opět klesnout, a to o 0,2%, což z ní dělá jediného člena skupiny G7 s poklesem HDP. Minulý rok bylo Německo také nejhorší v eurozóně. Oproti očekávanému růstu se situace ještě zhoršila. Problémy s exportem a průmyslem trvají od roku 2002. Ministr hospodářství Robert Habeck navrhl balíček 49 opatření na podporu ekonomiky, který teď musí schválit parlament. Pokud návrh projde, příští rok by mohl Německo zase ekonomicky růst. Značné obavy u obyvatel Brna vyvolává nový územní plán. Například z ulice Šumavská, kde zrovna stojím, má být nově územní rezerva. To znamená, že si město tady chce ponechat možnost prozkoumat vedení propojovací tramvajové tratě od Sonocentra až dolů po ulici Sportovní. Ta by měla propojit tři hlavní dopravní tepny. Do Bystrce, do Králova pole a do Řečkovic a pomoct řešit to, že tramvaje prostě nejedou, když se stane nehoda, třeba na Veveří a nebo u Lužánek. Územní rezerva se ale nelíbí lidem, kteří žijí tady v okolí. Podle nich se jim bude hůř bydlet a plánovaná změna může také snížit hodnotu jejich bytů. Brno má platný územní plán z roku 1994 a na návrhu nového začalo pracovat už před 22 lety. Projednat a schvalovat nový územní plán chce zastupitelstvo v příštím roce. Sahara pod vodou, i to je možné. V části Sahary na jihu Maroka se za dva dny objevily laguny po silných deštích. Místní lidé nevěděli, tolik vody prý už desítky let. Za den tady napršelo přes 100 mm. Meteorologové říkají, že tyhle nečekané lijáky budou asi častější kvůli změnám klimatu. I když déšť pomohl rychle naplnit přehrady a podzemní vody, což místním uleví od dlouhého sucha, přinesl také záplavy. Ty si v Maroku a Alžírsku vyžádali nejméně 20 obětí a zničili zemědělcům úrodu. Ostatky v Čáslavi možná nepatří Janu Žižkovi. Podle archeologa Filipa Velímského lebka nalezená v roce 1910 nemusí být slavného vojevůdce, protože chybí způsob, jak ji geneticky ověřit. Všechna vyobrazení Žižky jsou tím pádem jen domněnky. Vojevůdce zemřel 11. října v roce 1424. Dnes je to tedy přesně 600 let od jeho smrti, ale jeho skutečná podoba a další detaily jeho života zůstávají tajemstvím. Ve středu začaly obce zasažené povodněmi přijímat žádosti o příspěvek, který bude přerozdělovat Ministerstvo životního prostředí, a to ve výši 40 000 korun pro domácnost. Vláda schválila na pomoc postiženým oblastem 1 000 000 000 korun. Paušálně tato částka připadne obcím na každou domácnost, která si o příspěvek zažádá. Není ale pravidlem, že ji každá domácnost dostane v této výši. O tom, kolik přesně lidé dostanou, bude rozhodovat obec, a to podle závažnosti poškození. O příspěvek si první den jen dopoledne požádalo v Jeseníku okolo 20 osob. Lidé si na úřadu hlavně zjišťovali, jak o příspěvek zažádat a zda na něj mají nárok. Příspěvek může být použit například na vysoké energie související s vysoušením nebo na opravy. To, podle jakých kritérií se bude výše příspěvku určovat, budou teprve rozhodovat zastupitelstva. Termín pro podání žádosti je do konce ledna roku 2025. Ta pravidla, podle kterých se výše toho příspěvku bude dávat, ty budeme teprve projednávat, protože v té výzvě je dáno, že to musí projít zastupitelstvem. Zastupitelstvo my máme až v polovině listopadu, takže až potom po té době ty příspěvky mohou občanů mít. Pro nás je také důležité, že je tam určitá míra, že ten příspěvek může být vyšší i nižší, ale my v tuto chvíli jako město požádáme paušál, který potom bude vyúčtován. Takže jestliže víme, že v současné době máme asi 800 postižených domácností, které už prošly přes monitoring neziskových organizací nebo úřadu práce, tak požádáme o tu částku a potom ta dotace bude vyúčtována. Jak připravit auto na přicházející chladné období a jak se k němu v zimě chovat, aby na jaře neskončilo v servisu? Poradíme vám už za okamžik v pořadu Vaše peníze. Tak zůstaňte s námi.